Megatrefa, hra pro všechny typující od sáskové kanceláře Fortuna. A máme tady dalších 6 zápasů na příští týden. Pokud trefíte jejich přesné výsledky, získáte jackpot a ten je aktuálně 300 tisíc korun. Na pomoc jsem si přibral Luboše Kaloudu, to je stříbrný medailista z mistrovství světa 20. z roku 2007. A do léta hráč Slovácka. Luboši, vítej, ahoj. Vítej, ahoj. Tak máme tady šest zápasů a já tě poprosím vždycky o nějaký tip. Jo? Tak Brno-Sparta, tam to asi u tebe nebude objektivní, protože samozřejmě tvé srdce bije pro Brno. Tak jak to dopadne? Tak já už jsem zmiňoval předtím, takže přál bych, aby, aby zápas byl atraktivní pro, zá, pro, pro fanoušky, ale vím, že oba dva týmy moc gólu nedávají, takže můj tip na tenhle ten zápas je 0-0. To byly doby, když zápas Brno-Sparta skončil 4-2 pro Brno a Luboš ho ozdobil dvěma góly, viď? Pamatuju si to moc dobře. Dále Jablonec, Jablonec hraje se slínem. Jablonec si myslím, že už by potřeboval vyhrát, takže v tomhle zápase volím vítězství Jablonce 2-1. Tak, Teplice a proti ním Jihlava, která taky potřebuje vyhrát, trápí se, je jadně. Teplice ale jsou na vzestupu, takže spíš bych se přikáněl k vítězství Teplic a to v poměru 2-0. Slovácko Olomouc, asi se shodneme, že Olomouc je obrovské oživení toho nového ligového ročníku jako nováček. Určitě, dává hodně branek, Slovácko to taky potvrdilo na domácí půdě, že dalo hodně branek, takže můj tip na tenhle ten zápas, že padne hodně gólu a typil bych si výsledek 2-2. Teď další zajímavý duel pro oba týmy, Slávia a Mladá Boleslav, která má jediný bod zatím. Bude to takový šlágr kola, bych to tak viděl, a určitě pro oba dva důležitý zápas, takže e, za mě bych v tomhle zápase volil remízu 1-1. A další pěkný zápas, divácky atraktivní, Plzeň, Baník ostrava Plzeň Baník, Kostrava, jsou to dva týmy, které na začátku sezóny hodně hrají útočně, snaží se dávat branky, Baník to potvrzuje víc, dál hodně branek, nebo vlastně respektive Plzeň taky. Takže v tomhle ohledu bych si typl nějaký hezčí výsledek, třeba 3-1 pro Plzeň. Tak to můžete zkusit jako Luboš, anebo úplně jinak. Je to jenom na vás, Luboši, díky. Děkuji. Megatrefa.cz, podívejte se na to, mějte se hezky, ahoj. Ahoj.